těla. Soutěž je organizována již po 18. a jejím cílem je prověřit vojenské dovednosti vojáků při plnění speciálních úkolů v zimních podmínkách. Tělocvikáři z Centra tělesné výchovy a sportu Univerzity obrany připravují takové úkoly, které vedou k tomu, aby vojáci kreativním způsobem přistoupili k překonání jak přírodních, tak umělých překážek a využili své dovednosti například z vojenského lezení. Tak oni celkově absolvují kolem 60 až 80 kilometrů na lyžích hlubokým sněhem. Sněhové podmínky letos jsou ideální, a takže celou dobu se mohou pohybovat na lyžích a nemusí takzvaně běhat po svých. Zátěž, kterou nesou sebou, představuje 15 až 20 kg. Tvoří ji vlastně povinná výbava, kde je například spacák, lano, různé horolezecké pomůcky, plynový vařič a takové ty nejnutnější věci pro přežití. Noc jsme přečkali tak nějak v pohodě, máme na to vybavení, takže nějakých minus 15 docela to šlo. Nejhorší samozřejmě stávání, jinak jsme teď na druhé disciplíně, to se nám krapet nepovedla, ale s tím se musí počítat. No. Jako většinou ty závody jsou jednak o fyzické přípravě, ale taky tam 50% hraje štěstí. To štěstí nám tady v té disciplíně docela chybělo, protože se nám zasekla lyže na skále a nemohli jsme vytáhnout materiál až plně nahoru. A potom druhá stránka ještě je, že nám nedrží pásy na lyžích, protože je velký mráz a to lepidlo to nezvládá na těch pásech, takže nám to padá stále z lyží. Takže kluci, můžem? Připravit. Pozor. Jaký bod? Ale máš ten bod? Ne.